udělali. Nenapadá ho, že nehledáme jenom nějaký drbaný, ale kolika hledáme osoby pohřešované, třeba dětská důchodce, tak to kvůli tomu nenapadá. A až víte, pachatelé v případě toho psa napadl, tak teprve dojde k zákroku. Jinak to nenapadá, že? Přišel jsem na místo, zjistil jsem, že se jedná o pachatele, tak ho vyzvu a dopustí úklid, kde bude provedena kontrola, jestli nemá u sebe nějakou zbraň a bude předveden na oddělení, kde si bude sepsán protokol. Opuste úklid, vystupte. Běžte ještě 5 kroků. Tak, noze. Noze. Otoč se. Tady se nacházíte ve střeženém objektu, máte u sebe nějaké doklady? Mám tady. Tady je zákaz vstupu, takže bude u vás provedena kontrola. Odhoďte zbraň. Dejte ruce nahoru.